Dobrý den, ahoj. Jsem Markéta Svobodová z Respon, což je zapsaný spolek, který mimo jiné pořádá konferenci, která se jmenuje Dobroudržitelná konference. Je to vlastně v rámci celorepublikového týdne pro klima. A dneska bych tady ráda přivítala na tomto rozhovoru Štěpána Viziho z neziskové organizace Centrum pro dopravu a energetiku. Ahoj Štěpáne. Ahoj a zdravím všechny. Jenom pár vět o tobě a potom už se vrhneme na otázky. Štěpán Vizi je expert na klimatickou politiku v Centru pro dopravu a energetiku. Věnuje se problematice klimatické a energetické politiky na evropské, ale i národní úrovni. Témata související se zelenou transformací a klimatickou politikou komentuje pravidelně i v médiích. Dříve působil v organizaci Člověk v tísni a je spoluautorem a tvůrcem česko-německého podcastu o klimatu Karbon. A teď už rovnou na ty otázky. Tak začneme tvojí cestou. Jak vlastně tě vedla k tomu, že v současnosti pracuješ právě jako expert na klimatickou politiku v Centru pro dopravu a energetiku? Tak ta cesta byla taková různorodá. Já jsem vlastně během studií, tak jsem se věnoval hlavně jako mezinárodní politice. Studoval jsem tady na fakultě sociálních věd, potom jsem odešel do Německa na magisterský studium, kde jsem se věnoval hlavně bezpečnostní politice a mezinárodním vztahům a tak dál, ale vlastně i evropské politice. A chvíli vlastně vzniknul nápad na ten podcast Karbon, který jsi zmiňovala, protože vlastně ve mně panovala nějaká jako frustrace z toho, jak vypadá debata o klimatické politice a vůbec o těchto tématech jako v českém veřejném prostoru. Možná vlastně i tím, že jsem měl to porovnání jako s tím Německem, kde ta debata přece jenom vypadala trochu jinak. To jsme někde v roce 2018 přibližně. A ta frustrace asi praměnila i z toho, že vlastně tady tehdy ještě mám pocit, jako opravdoví odborníci na to téma vlastně nedostávali úplně dostatek prostoru vlastně v médiích. Vůbec to téma vlastně nedostávalo úplně odpovídající prostor, a z toho vlastně vzniknul můj nápad na to vytvořit na to nějaký podcast nebo prostě tady tu nějakou díru jako v té veřejné debatě tak nějakým způsobem jako zaplnit. Já jsem v té době pracoval v Člověku v tísni, kde jsem se věnoval jiným tématům, lidským právům, a tohle vlastně vzniklo jako takový doplněk k tomu. A se svým kamarádem Filipem Rambouskem, který je jako zkušený novinář Českého rozhlasu, tak jsme vymysleli tady ten projekt a začali jsme se vlastně bavit s odborníky, s předními odborníky na různá témata, která nějak souvisí s klimatem, s energetickou transformací a tak dál. Z Německa i z Česka. A když už jsi zmínil ten podcast, tak si říkal vlastně pro 2 země, tak jen upřesním, že je to Česká republika a Německo. Tak můžeš rovnou k tomu říct, i jak jste řešili ty 2 jazyky, že to bylo teda pro Českou republiku i Německo ten podcast. My jsme vlastně v každém díle měli jak německé hosty a hostky, tak české. A s těmi českými tak jsme vedli ty interview v češtině, s těmi německými v němčině. A do toho jsme ještě nahrávali vlastně reportáž, většinou nějakou z terénu, kde jsme vždycky našli nějaký třeba zajímavý projekt, který se někde realizuje a točili jsme tam krátkou reportáž. Takže ten původní materiál byl vlastně v obou těch jazycích. My jsme ty interview vedli teda německy a potom vlastně se celý ten materiál vlastně překládal, ten český se překládal do němčiny, ten německý do češtiny, a celé se to nadabovalo a vznikly potom prostě 2 plnohodnotné verze toho dílu, kde vlastně obsahově jsou stejné, jsou tam prostě ti němečtí experti i ti čeští v obou těch jazykových variantách. My tam vlastně právě s Filipem Rambouskem tak vlastně tím provázíme
vlastně taky v obou jazycích, protože oba mluvíme česky i německy. Super. A ten už teda skončil před 2 lety, že jo? Takže jak dlouho jste vydrželi ten podcast, dělat? My jsme vlastně vytvořili 12 dílů, eh, které jsme dali dohromady, tuším, nějak přibližně během 2 let. Eh, A vlastně je pravda, že už to skončilo někdy zhruba před těma 2 lety, ale zároveň vlastně všechna ta témata jsou podle mě pořád docela aktuální. To znamená, kdyby to třeba někoho zajímalo, tak si myslím, že i dneska vlastně většina toho obsahu je pořád relevantní. Bavili jsme se i o jaderné energetice, kde právě nám přišel třeba zajímavý ten kontrast mezi tím, jak ta debata vypadá v Německu a v Česku, a tak. Takže vlastně každý ten jeden díl je věnovaný takhle jednomu tomu většímu tématu a myslím si, že možná s výjimkou jako nějakých dat nebo nějakých čísel, co se tam objevují, která už třeba dneska nejsou tolik aktuální, protože ta situace se prostě vyvíjí, tak myslím si, že většina toho obsahu je vlastně pořád i dneska relevantní. To zní zajímavě, no. Že by bylo dobrý si to poslechnout i dneska ještě. A teď se můžeme teda vrátit k současnosti. Můžeš nám pozdílet nějaký detaily toho, co přesně teďka řešíš v Centru pro dopravu a energetiku? Protože ta, že jo, klimatická politika je hodně zajímavá, hodně se to mění. Tak jak vypadá teďka tvoje práce, na co se zaměřuješ? Tak ta moje práce je taková hodně pestrá a tematicky, co je teďka vlastně docela důležité, tak je, že vlastně asi většina lidí ví, že teď do roku 2030 je nastavená nějaká jako evropská klimatická politika, energetická, že ten cíl vlastně snížení emisí o 55% do roku 2030. Zároveň ale není úplně jasné, jak vlastně ta politika má vypadat po tom roce 2030. A my jsme jako CDE vlastně jedna z mála asi jako zelených organizací, které mají jako kapacitu vlastně opravdu sledovat, co se děje i na té evropské úrovni. A takže tohle je teď velké téma, protože během letoška vlastně má Evropská komise přijít s nějakými návrhy, jak by ta klimatická energetická politika měla vypadat po roce 2030. Takže to je určitě letos důležité téma. Součástí toho je i vlastně revize směrnice o emisních povolenkách, takže taky hodně vlastně i v médiích propírané téma, které bude dál jako rezonovat i během léta, protože se právě očekává i nějaká revize toho, takže to je určitě jedno z důležitých témat a jinak během mojí práce v CDE, tak jsem se hodně věnoval vlastně i práci na takzvaném vnitrostátním plánu v oblasti energetiky a klimatu, kterému se taky někdy říká Národní energeticko-klimatický plán, což je vlastně taková strategie, který má každý evropský stát, včetně Česka, na to, jak vlastně jak chce splnit ty svoje cíle ve snižování emisí vlastně a v té energetické transformaci. A práce na tom trvala skoro 2 roky. A takže to je něco, kde já jsem společně s Jiřím Koželouhem z hnutí Duha, tak jsme vlastně zastupovali jako občanskou společnost nějak v tom procesu. Upozorňovali jsme na nedostatky, vlastně dávali jsme připomínky, doporučení a tak dále. A v těch věcech, co řešíš, dokážeš tam vidět třeba, co má větší dopad? Že třeba tohle ti přišlo hodně jakoby důležitý, že měly ty vaše poznámky velký význam v tom, jak to nakonec bylo? Nebo naopak víc to vidíš třeba v těch emisích povolenkách, který sleduješ? Nebo kde vidíš největší tvůj dopad vlastně v rámci těch různých témat? Hmm. To je dobrá otázka, protože vlastně, když se člověk zabývá tou úrovní právě té jako politiky nebo těch strategií, tak někdy to není úplně jako jednoduché vlastně vidět, v
jako jaký vlastně ten dopad nakonec je, protože je tam spoustu ještě dalších kroků, které se musí stát, že vlastně jako ve chvíli, kdy prostě Česko má nějakou svoji strategii, tak jako Česko má spoustu často i relativně dobrých strategií, ale jako málo které z nich se nějakým způsobem naplňují. Takže tam je potom důležité vlastně sledovat i to, jestli se reálně něco děje. Samozřejmě jako asi víme všichni, v jaké jsme teď politické situaci a kdo sedí na ministerstvu životního prostředí, takže tam jako není úplně vůle nějakou jako smysluplnou klimatickou politiku implementovat, ale v čem vidím jako velký smysl a čemu se věnujeme, myslím čím dál tím víc, tak je vlastně otázka toho, jaké jsou třeba sociální a ekonomické přínosy těch klimatických opatření. My jsme vlastně před pár lety vydali, nebo podíleli jsme se na studii celoevropské, kterou zpracovala síť Can Europe, Climate Action Network Europe, kde vlastně se analyzují právě ekonomické přínosy té klimatické politiky a vlastně jasně z toho vychází, že pokud by v Česku probíhala ta dekarbonizace rychleji, tak na tom ekonomicky vyděláme, bude to výhodné vlastně i pro velkou část společnosti. Především vlastně to vyplývá i z té české strategie, z toho plánu, o kterém jsem mluvil, že vlastně z toho můžou profitovat i třeba domácnosti, které jsou ohroženy energetickou chudobou a tak dál. Takže tohle je za mě jako hodně důležité téma a jako takový příklad, tak u nás v Česku jako máme ten úspěšný program Nová zelená úsporám, kde vlastně, který financuje domácnostem renovace a vlastně instalaci třeba obnovitelných zdrojů, který ale teď vlastně prošel takovým velkým osekáním, takže tohle je něco, co my se snažíme nějakým způsobem na to upozorňovat, že vlastně je celá řada opatření, která pomáhají jak snižovat emise, ale zároveň vlastně mají velký pozitivní přínos i pro domácnosti, že jim pomůžou snížit třeba účty za elektřinu, pomůžou jim vlastně i nějakým způsobem mít nějaký čistší zdroj třeba vytápění, a můžou pomoct vlastně i z nějakého jako strategického hlediska, protože pomáhají třeba snižovat i závislost Česka na dovozu plynu a ropy a tak dál. Takže to vidíme i v té současné situaci, že to je prostě, že to je klíčová věc a že ve chvíli, kdy jsme závislí na dovozu těchto surovin, které prostě jejich cena se odvíjí z toho, jaké je zrovna jako bezpečnostní situace ve světě, tak to potom může mít jako velké dopady právě třeba na domácnosti. Takže tohle je směr, kde jako vidím velký smysl a kde se tomu snažíme věnovat vlastně čím dál tím víc. A když tam je jasný, že to je ekonomicky výhodnější toto podporovat, tak proč si myslíš, že některé strany to třeba nepodporují? Protože tam by se dalo říct, že když to vychází číslama, tak by to měly podporovat, že jo, skrz prostě politické strany bez ohledu na to, jako, co mají třeba v tom volebním plánu a tak. Tak to je asi hlavně otázka na ně, no, proč to nepodporují. Já myslím, že jako zatím může být třeba nějaká jako ideologie nebo snaha vlastně vlastně osekat cokoliv. Je tam vlastně asi nějaká představa toho, že jako zelené dotace jsou automaticky jako špatně. Zároveň už ale jako nikdo neříká, že tady máme obrovské jako dotace třeba pro fosilní průmysl. Takže no, asi je zatím prostě nějaký jako politický kalkul. Zároveň ale když se podíváme jako na průzkumy třeba veřejného mínění, tak jako poměrně velká většina
české společnosti, tak podporuje jak podporu obnovitelných zdrojů, tak vlastně jako investice do úspor a programu jako Nová zelená úsporám, takže myslím si, že v konečném důsledku se to jako ani té politické reprezentaci tohle vlastně nemusí vyplatit. A i ochranu přírody obecně, že jo, protože jsme milovníci přírody, to je známý, o čem že jo. Takže to je jo, no. No a, bavili jsme se o tom, že ta energetická politika nebo obecně i ta klimatická jsou hrozně proměnlivý. Tak jak si udržuješ přehled o těch změnách a o těch detailech, o těch, podtématech? My máme to štěstí, že jsme vlastně součástí celoevropské sítě, kterou už jsem zmínil, Can Europe, kde je vlastně celá řada klimatických organizací z celé Evropy a, díky tomu jsme vlastně jako s organizacemi z celé Evropy vyměňujeme si informace, updaty o tom, co se kde děje, co se třeba právě děje v Bruselu, jako v té evropské politice. Zároveň myslím, že jako v klimatickém hnutí hodně dobře funguje nějaká jako spolupráce nebo no, výměna informací určitě. Takže my jsme jako hodně v kontaktu i s dalšími prostě českými nevládkami, které se těm tématům věnují, takže těch zdrojů informací jako a nějakých vědomostí tak je spousta, možná někdy až moc, že vlastně jako těch e-mailů s nějakými jako novými updaty tak prostě chodí tolik, že to člověk ani jako nedokáže sledovat. A chápu to tak, že ty hlavně řešíš vlastně, to, co se děje v Čechách. Jak moc i, seš aktivní v tom, co se děje v Evropě? Jak moc můžeš třeba něco ovlivnit, dávat nějaký podněty Evropské unii, nebo jak moc se vlastně profilujete i tím směrem ovlivňovat něco v Evropě? Tak my se jako snažíme bavit právě s tím Can Europe, který mají jako sekretariát v Bruselu a dávají nám právě často informace a updaty. Ono samozřejmě jako mluvit do něčeho na evropské úrovni je jako poměrně složité, protože je to eh, mnohem větší kolos a organizace a instituce, než prostě je česká státní správa třeba. Jako my se snažíme sledovat obojí a být nějakou jako i spojkou trochu, protože, jak jsem říkal, tak vlastně většina českých třeba nevládek zelených tak nemá úplně tolik kapacitu sledovat to, co se děje v Bruselu, takže se pak snažíme třeba i dávat nějaké jako updaty těm ostatním a dávat nějaký takový jako servis vlastně, no. Super. A vlastně, jak jsem říkala i v tom tvém bio na začátku, že často komentuješ v médiích, tak, co bys řekl, že je na tom nejtěžšího a co tě na tom naopak baví? No, já myslím, že nejtěžší na tom asi je, že člověk nikdy jako neví dopředu úplně přesně, co se stane. A musí být vlastně vždycky jako připravený nějak pohotově zareagovat. Občas se stane, že prostě třeba je interview, ale vlastně nakonec ty otázky v tom interview jsou úplně jiný, než jaký jako poslali dopředu a tak, takže to je potom taková jako adrenalinová situace trochu. Ale no, ale zároveň ten adrenalin je na tom takový, jako, že to potom člověka trochu asi baví. Jako nejintenzivnější zážitek byla účast v Máte slovo s Michalou Jílkovou loni na podzim, takže to byl takovej, no, takový jako intenzivní zážitek, no. Mě k tomu napadá jedna věc, kterou jsem slyšela na jednom semináři environmentálním, že vlastně, premiér Andrej Babiš čte e-maily a SMSky od občanů, takže je dobrý vlastně, tohle toho taky využít, že vlastně dát ten svůj hlas jako přímo na ty, vlastně lidi v politice. A taky je teď hrozně moc, v porovnání s minulostí je hodně teďka protestů a různých takových akcí, že jo, veřejných, k tomu, abychom dali najevo, že s něčím nesouhlasíme, co se děje,
toho, jak se teďka životní prostředí oslabuje v české politice, tak jak moc třeba nebo jak vnímáš tyhle protesty, jaký dopad můžou mít, co můžou ovlivnit, nebo jestli to je spíš ten komunikační v médiích, že se o tom víc ví a víc lidí ví, nebo jestli to opravdu ten dopad jako do té politiky, do toho rozhodování má. Jak třeba ty protesty Fridays for Future vlastně před nějakými, kdy to bylo, 7 lety nebo 2018-19, tak vlastně jak to pomohlo dostat jako to téma klimatu vůbec na nějakou politickou agendu, stala se z toho potom jako hlavní priorita vlastně té nové Evropské komise. Takže myslím si, že tohle všechno určitě jako má smysl a může to jenom pomoct, podle mě. A vidíme, jakože v současnosti že čelíme jako spoustě různých krizí zároveň a ta klimatická agenda se nějakým způsobem jako upozadňuje, což je na jednu stranu jako asi vlastně pochopitelné, jako když prostě přijde válka a takovéhle témata, tak prostě se ta pozornost zaměřuje tam, ale zároveň jako myslím je potřeba vidět to, že tady je celá spousta věcí nebo nějakých možností a cest a opatření, která můžou pomoct jako řešit vlastně všechny ty krize najednou, takže myslím si, že to dilema jako je často falešné a vlastně jako říkat, že s tou klimatickou krizí se vyrovnáme až někdy prostě později, takže to vlastně není ten správný přístup, no. Hlavně ten environment jde v ruku v ruce, že jo, s tím sociálním a i se říká, že musí to být jako just transition, že jo, rovná nějakým způsobem ta tranzice, takže určitě souhlasím s tím, že to musí být řešený vlastně jako zároveň, no. Což spousta lidí jako si neuvědomuje a myslí si, že to něco se odloží, ale bude to mít pak ty špatný dopady i na to sociálno. Tak a aby jsme skončili nějak veselejc, máš nějakou třeba jen krátkou zkušenost s médiema, která ti přišla jakoby, že byla fajn, že byla jakoby i příjemná? No, tak já si myslím, že tak tehdy myslím si, že ještě třeba před těmi 8 lety, tak ta debata jako o nějakých environmentálních tématech, anebo možná zvlášť o těch klimatických, tak prostě nebyla vlastně moc častá a nevěnovalo se tomu moc prostoru v médiích a myslím, že to se úplně jako zásadně změnilo za tu dobu a jako je celá řada dalších médií, které se tomu začaly věnovat vlastně pořádně a začaly tomu tématu dávat prostor, takže z tohohle mám radost, že se v tomhle jako ta debata nějakým způsobem posunula dopředu. Takže tak. Super. A moc děkuju za dnešní rozhovor a za všechny podněty a tipy a zkušenosti, co jsi nám dneska nasdílel. Díky moc, Štěpáne. Všechny přeju úspěšnou konferenci. Moc děkuju, ahoj.